Historie plaveckého oddílu TJ Slavia Liberec se začala psát v roce 1946. Oddíl vychoval už tisíce plavců a hrdý je také na své tři účastnice olympijských her. Plavání je sport těžký, ale zdravý. Podporuje rozvoj celého těla. Při plavání, jak při tréninku, tak při závodech se nedá počítat žádnými úrazy. U plavání úrazu nejsou a je to sport krásný. S plaváním je dobré začít už v 6 letech. Tento sport zabere spoustu času a proto je důležitá podpora celé rodiny. Dobrým plavcem se člověk nestane přes noc. Trvá to poměrně dlouhou dobu. Nejméně 2 roky trvá, než to dítě se může účastnit nějakých prvních závodů, a 4 roky, pokud vydrží, než se účastní závodu na republikové úrovni. Trénujeme na městském plaveckém bazénu, protože v Liberci jiný není, ale zázemí nám tady provozovatel bazénu přichystá velmi dobré. A díky podpoře od města, grantům, jsme schopni uhradit i nájemné, které tady musíme platit. Tréninky jsou od pondělí do pátku. A je to náročný? Tak trochu jo. Tak já plavu strašně dlouho, mě k tomu vlastně jako přived taťka, protože on plaval, takže mě rodiče vodili na plavání už jako od miminka. A pro mě to prostě znamená hrozně jako moc, celý život. Já vlastně se nevěnuju jakoby ničemu jinému a mám spoustu kamarádů díky tomu a taky si myslím, že jako je super, když takhle něco dělá někdo i mimo školu, protože jakoby se odreaguje. Ta voda se mi líbí, já se v ní cítím dobře. No líbí se mi ty styly, je to pěkný na tréninkách. Máma mě přihlásila na plavání a hodně mě to baví. Ze své zkušenosti můžu říct, že mám teďko spoustu přátel po celé republice, protože tím, jak se jezdí na závody po celé republice, tak proto člověk má přátele všude. Pro plavce je pobyt ve vodě nenahraditelný, ale zejména na letních a zimních soustředění rozvíjíme i další vytrvalostní disciplíny, jako jsou běžky, lyže, ostatní, koloběh, to, co je potřeba. Plavecký oddíl má v současné době více jak 200 aktivních členů, 20 trenérů a výkonnostní kategorii zastupuje přibližně 20 dětí. TJ Slavia Liberec ráda přivítá ve svých řadách nové nadšence a potenciální úspěšné plavce.